Dobrý den. Ahoj. Tak já se jmenuji Daniel Bizoň, pracuju... Pracuju v Atacamě jako UX writer. A téma mé přednášky je hodně obecné. Jmenuje se to Neptej se, co může udělat tvůj UX writer pro tebe, ptej se, co můžete udělat pro své uživatele. Jenom něco krátce o mě. Jmenuji se Daniel Bizoň, pracoval jsem jako učitel angličtiny, pak jsem začal pracovat jako technical writer a poslední rok pracuji jako UX writer v Atacamě. Přidal jsem tam citát, který přidal teďka můj nynější šéf. Honestly, working with Dan is a nightmare at times. Který si můžete vyložit různě. Co děláme jako UX writeri? Jako UX writeri píšeme nebo editujeme, nebo spolupracujeme, nebo pomáháme psát UX copy. A UX copy je stručný, jednoduchý a užitečný text do softwarových produktů. Poslední dobou se taky samozřejmě přidává to, že by mělo být accessible a inclusive, takže přístupný všem je součást toho UX copy. S kým pracuji jako UX writer? Pracuju nejvíce s product manažery, kterým pomáhám hlavně v části plánovací a na začátku designu, ve kterém se vlastně ujasňujeme názvosloví. Pracuju s designery, kterým pomáhám přímo psát tu UX copy a upravovat jejich designy. A v pozdějších fázích pracuju s developery, kterým v reálném životě většinou pomáhám psát errorové hlášky a upravovat nějaké věci na poslední chvíli. Lepíme takové náplasti potom spolu. Blízko UX writeri mají k technical writerům a k marketing content writerům, se kterými sdílíme třeba společný voice guide od té společnosti nebo od toho brandu. A blízko máme taky k lokalizačním writerům nebo k lokalizačním službám. Jak pracujeme, nebo jak pracuji já? Já pracuji tak, že se vždycky snažím ptát na ty základní otázky a základní otázky je, když vidím nějaký UI element nebo nějaký nápis nebo nějaký label, tak se ptám vždycky na to, co to je. Ptám se, jaký to má smysl a účel. Ptám se, jestli je to vhodný způsob, jak to napsat, nebo jestli je to vhodný způsob, jak to vyřešit a navrhnout. Takhle jsme často schopni jako writeri ze své pozice schopni odkrýt problémy v návrhu nebo vývoji a vylepšit tak UX a kvalitu produktu. Asi nemusím dodávat, že čím dříve se tyhle ty problémy najdou, tím levnější to je a tím rychleji se potom ty problémy vyřeší. Začnu hnedka asi s ostré ukázkou toho, jak by to nemělo vypadat. Tady vidíte dialogové okno Cancel the running job, the change may impact other jobs and can't be reverted. A tlačítka jsou Cancel the job a Cancel. Takhle by se to třeba dalo přepsat. Přepsali jsme to tak, že jsme samozřejmě vyměnili ty labely těch tlačítek a teďka je tam Cancel the job a Leave the job running nebo Leave running. A přidali jsme další informace k tomu, aby opravdu ten uživatel věděl, co se přesně stane, aby věděl, co ty tlačítka dělají, aby věděl, co se děje. Tady je podobný případ zase, je to něco, co píšou vývojáři. Pro vývojáře je to v pořádku, protože takhle tomu říkají. Říkají tomu, že se něco resurrectuje, když se to obnoví během importu, ale pro normálního uživatele, běžného uživatele to nemusí být úplně jasné, takže tady to entity resurrected, this entity was resurrected after it had been deleted, které dokonce používá předminulý čas, který by nemusel být úplně nutný, zvláště pro non-native speakery angličtiny, jsme přepsali jen takhle na mnohem běžnější slovo restored entity a změnili jsme to celé na mnohem jednodušší časy. This entity was restored during the import. Ve které fázi toho softwarového vývoje může UX writer pomoci? Může pomoci v každé fázi, může pomoci ve výzkumu, plánování, designu, vývoji, testování i pozdějších iteracích, ale nejvíce může pomoci určitě na začátku ve fázi výzkumu a plánování, ve které právě může provést ten výzkum konkurence, může provést srovnání toho, co už máte jako zastávající kopy ve svém produktu, může pomoci navrhnout základní názvosloví, tak abyste nezjistili později, že vám nějaké věci spolu kolidují. Později samozřejmě může pomoci designérům při psaní té kopy, při psaní těch návrhů. A nejdůležitější, podle mě nezastupitelnou roli má při jakési poslední kontrole před předáním těm developerům. Protože jakmile už to mají, jakmile už se to kóduje, tak už je pozdě na rychlé změny a každá změna je drahá a trvá hrozně dlouho. Tady vidíte příklad toho, jak to bohužel někdy vypadá, ale není to úplně ideální. Tady se nám stalo to, že v
Atacamě máme One Portal, který slouží pro to, abyste si mohli rychle založit nějaké svoje prostředí. A ty prostředí mají dva typy. Jsou to buď private, anebo shared. Ale v případě toho horního obrázku vidíte dva typy, které jsou private a shared, s ohledem na to, jestli to sdílíte s někým, podobně jako sdílíte třeba Google dokument, jestli to teda můžou používat ostatní lidi nebo ne. Jenže dole vidíte, že si můžete založit taky environment, který používá shared infrastructure anebo isolated infrastructure. Což teda v případě tady tohohle znamená, že to používá jakýsi sdílený klaster, anebo to používá izolovanou infrastrukturu, kterou byste používali pro svoje produkční projekty. Jenže v rámci té Atacamy vlastně jsme řešili teďka ten problém, že obojí je shared a obojí znamená shared environment. Vyřešili jsme to tak, že jsme museli použít jakýsi industry standardní název, který znamená multi-tenant infrastructure, a ten jsme používali pro to shared. V Atacamě poslední dobou řešíme spoustu problémů nebo spoustu otázek, které souvisí s rychlým vývojem, který máme za poslední dva roky. Jenom engineering vlastně za poslední dva roky u nás vzrostl z nějakých 100 lidí na 280 lidí. To spolu přináší spoustu svízelů a nějakých jako otázek, které se musí vyřešit. Děje se to, že se pracuje na více částech toho produktu najednou. Děje se to, že oddělené týmy, které musí samozřejmě vznikat, když je více lidí, tak vytvářejí sila a pracují ještě odděleněji než předtím. Rozchází se funkce, rozchází se terminologie těch funkcí, rozchází se názvosloví toho produktu. Do toho uživatelského rozhraní produktu přibývají nové prvky rychle, organicky. Přibývá tam nové kousky kopy a je obtížné to všechno sledovat, korigovat a integrovat všechno dohromady. My to samozřejmě chceme řešit, jako každý scale-up nebo jaká každá společnost, která se zvětšuje, ale zároveň to nechceme řešit tím, že bychom představili nějaký bottleneck. Nechceme prostě říct, všechno, co teďka bude v produktu, tak musí vidět tady tenhle ten jeden člověk, protože to logicky zpomalí celý vývoj. A ve výsledku to vlastně spíš uškodí, než by to mělo pomoci. Tady vidíte, co se potom může v realitě stát, jak se může vlastně to rozhraní rozběhnout různými směry. Nahoře úplně to první je jakási základní lišta toho našeho, nebo hlavní toolbar toho našeho produktu. A před několika měsíci ještě měla pořád jenom dvě tlačítka. Mělo základní CTA button edit a vedle něho mělo nějakou three dots button nebo kebab ikonku pro další akce. Během posledních týdnů tam ale přidali další akce, přidali tam vlastně další tlačítka, které jsou s ikonama. Je tam vlastně tlačítko na komentáře, vedle toho je tlačítko na nějaké tásky nebo úkoly, které se dají předávat. Pak tam přidali tlačítko, které má nejenom label, ale i ikonku. A to všechno přidali vlastně vlevo vedle toho primárního buttonu. Další, co se přidalo, byly do toho kebabu, se přidávají prostě organicky nové věci, protože často, když vývojář potřebuje prostě nějakou funkci přidat, tak ji prostě přidá tam, kde je volné místo, ale už se to nemusí často posuzovat z hlediska toho celého UI produktu a z hlediska nalezitelnosti těch funkcí a podobně. Takže tady vidíte, že máte vlastně v tom jednom menu spoustu věcí. Nejste si možná jisti, co ty věci vlastně budou dělat, dokud na ně kliknete. Není tam sjednocený ani title case a first case a podobně, a celé to vlastně odnáší zákazník nebo ten uživatel. Teďka se podívám teda na to, co pro to můžeme dělat my jako UX writeri. Samozřejmě jsou věci, které můžou dělat i ostatní části té firmy, ale já jako UX writer myslím, že nejdůležitější to, co můžeme udělat, je napsat voice and tone guide a napsat style guide a dostat to co největšímu publiku lidí. Předtím, než jsem vlastně začal psát ten svůj style guide nebo náš content guide, tak jsem věděl, že potřebuji začít voice and tones, které jsme úplně neměli definované v Atacamě a nebyly definované zvláště pro ten UX content nebo UX copy. Takže jsem vyšel z toho, co už v produktu máme, tedy z té současné UX copy. Prošel jsem si samozřejmě dokumentační style guide, prošel jsem si i to, co měl marketing jako svůj style guide. Přemýšlel jsem a hledal jsem i nějaké company values, které by měly být samozřejmě synchronizované s tím, co se potom bude řešit v tom voice and tone guideu. A potom proběhl workshop a různé diskuze,
kde jsme řešili právě ty firemní hodnoty, kde vlastně vidíte, že těch 6 lidí, co se tam tehdy sešlo, kteří byli z různých částí, byli tam vlastně vývojáři, byli tam marketing, byl tam marketing writer, byli tam designéři, byl jsem tam já, že se lidi celkem jako shodli s tím, kde tu firmu umístí. Tady je screenshot jenom z Fig Jamu vlastně, ve kterém jsme spolupracovali na tom a vybírali to, co nám nejvíce sedí pro Atacamu, který druh UX kopie, jak by vlastně měla Atacama znít, když ji člověk používá. Na konci toho celého snažení jsem definoval teda jeden voice a nakonec jsme si vystačili se třemi různými tóny. Ten základní tón se jmenuje plain tone. Ten je základní pro většinu kopy, používali byste to pro tlačítka, pro názvy fieldu, pro různé popisy, popisky a pro popisy empty stavu nebo prázdných stavů. Více informací než v tom plain tonu, to znamená, že vlastně ta UX kopy potom bude delší, by bylo v případě, že potřebujete používat informational tone. Informational tone by byl v případě, že potřebujete napsat třeba errorovou hlášku, nebo confirmation message, ve které třeba se může stát něco nebezpečného nebo potenciálně nebezpečného, tak potřebujete tomu uživateli dát více informací na úkor toho, že to bude krátké. No a poslední a ten nejméně používaný z nich je motivational tone, který je zase více konverzační než plain tone. Tady ten se používá nejméně často, protože to je pro úspěšně dokončené nějaké delší tásky, třeba když vám doběhne prostě nějaký job, který trvá 8 hodin, tak byste mohli použít třeba tady tenhle ten tón a třeba tam použít vykřičník a být jakoby více konverzační a více nabízet a aktivně nabízet vlastně uživateli, co dělat s tím výsledkem jeho práce. Přejdu teda k tomu, jak jsme psali ten content guide. Ten content guide nebo UX copy style guide, záleží, jak to pojmenujete, jsme chtěli napsat pro všechny. Nechtěli jsme ho psát jenom pro writery, nechtěli jsme ho psát ani jenom pro designery. Chtěli jsme ho napsat tak, aby ho byl schopný používat vlastně každý. Ideálně teda i vývojář, i ten, co třeba anglicky neumí až tak dobře. Chtěli jsme tam používat hlavně příklady z produktu, takže nepoužíváme nějaké náhodné věty, ale používáme opravdu věty, které jsme napsali sami, anebo které jsme objevili v tom produktu a které jsme sami chtěli vylepšit. Je tam spousta do's and don'ts a pravidla, čím jednodušší ty pravidla budou, tím spíše budou lidi používat, takže jsme se snažili samozřejmě vystříhat se nějakých přehnaně gramatických termínů a používat nějaké lingvistické termíny pro něco, co se dá popsat jednodušeji, takže jsme se snažili samozřejmě všechno popsat co nejjednodušeji. Na začátku ten content guide žel vlastně na Notionu, ale vidíte, že ten první odkaz není úplně přátelský, ani samotný Notion, jestli ho třeba používáte, tak víte, že není až tak svižný na použití, takže jsme vlastně věděli, že ho potřebujeme dostat někam, kde bude žít prostě jenom ten style guide a kde bude žít i náš design systém, takže jsme pro něho založili náš web vlastně pro náš design systém. Ten design systém se jmenuje Flamingo a vlastně vypustili jsme ho jakoby do naší firmy mezi všechny zaměstnance během několika týdny, před nějakými 2 týdny jsme taky měli tady ten Flamingo Hackathon, kdy jsme nakódovali a navrhli spoustu věcí, které jsme potom během dalšího týdne implementovali. Takže teďka, když na to kliknu, tak by možná mohl ten web fungovat. Ale není teda zatím otevřený jenom na naší VPNce, není úplně otevřený pro veřejnost. Ale vidíte, že to existuje, je to klikatelné a je tam vlastně všechno, co by měl člověk potřebovat, ať už je designer, který tam má odkaz na Figmu, nebo developer, který tam má odkaz na storybook, jsou tam definované všechny propky a pro toho, kdo třeba ty komponenty bude používat, tak vidíte, že je tady nějaká guideline se screenshoty, s pravidly a u každého z komponentů mám i nějakou sekci contentu, ale mimo to mám i svoji vlastní sekci pro voice and tone, ve které definuju všechny ty tóny. A v případě těch tónů samotných
definuju a pomáhám vlastně těmi příklady i tomu, jak se píšou určité žánry těch UX copy kousků nebo textů. Tady třeba vidíte, že do plain tónu patří button labels, labels, empty states, descriptions a titles. Tak, teďka se vrátím zpátky. Screenshoty teda můžu přeskočit, protože to naštěstí funguje. Jak to potom celé funguje? Tady vlastně vidíte obrázky z nějakého UX copy workshopu, který jsme měli hnedka po vypuštění toho UX style guideu. Tady jsme si zkoušeli s designéry to, jak se vlastně s tím style guidem pracuje, jestli je to užitečné, jestli jsou schopni to pomocí tady toho napsat něco, s čím vlastně i potom já ve výsledku budu souhlasit a co může zastoupit potom moji roli. Protože tady to je vlastně hlavní ve scale-upech. Potřebujeme zajistit to, aby ta UX copy byla správně a potřebujeme zajistit to, aby to fungovalo i bez mě, protože já samozřejmě nemůžu editovat copy, které udělá 15 designérů a třeba 50 vývojářů, ale potřebuji, aby to fungovalo nějak asynchronně a beze mě. Ty cíle toho workshopu jsou tady napsané, mě opravdu bylo cílem prostě zjistit, jestli ten style guide funguje, ale taky jsme do toho zabudovali i to, že ti designéři měli designéři a researchři měli zpracovávat tu UX copy a potom přijít s definicí nových. Teďka ta poslední část je úplně nejvíc praktická, já se podívám ještě, kolik mám času, myslím si, že to stíhám akorát. Takže tady tohle je přeložené z toho style guideu. Popište současný stav a poraďte dokončit vhodnou akci. Tady to je vlastně návod, jak psát ty empty states. Začněte v rozkazovacím způsobu popisovat to, co mají uživatelé dělat, aby naplnili nějakou prázdnou oblast a doplňte důvod proč. Tady vidíte první empty stav, který momentálně máme v tom produktu. Je tam no deployments have been added yet. Je tam teda tlačítko Add Deployment, což je fajn, normálně u prázdných stavů žádné tlačítko nemáme, takže tady to aspoň trošku aktivizuje u toho učitele, u uživatele. Nicméně No Deployments Have Been Added Yet vlastně neříká ani, co to je deployment, proč byste ho tam měli přidávat a celé to vlastně vypadá jako spíš chybová hláška. Vypadá to jako, že se děje něco špatného, než že to je něco, co by vám mělo pomoct. Když se ptáte na ty otázky, co to dělá, co by to mělo dělat, jaký to má smysl, jestli je to dobrý způsob, jak to vyřešit, tak dojdete k tomu, že deployment values jsou k tomu, aby jste mohli organizovat nějaké svoje datové zdroje a tím pádem můžete přepsat tady tuto větu do jednodušší a užitečnější create new deployment values to label and organize your data sources a změnit label na add deployment values. Příklad confirmation messages, ty zase patří do informational tónu, to znamená, že budou trošku delší. Nejdůležitější je to, že máme popsat akci a její výsledky v první větě. Preferujte obecný popis nebo trpný rod, abyste uživatele neadresovali přímo. To, že nechceme přesouvat vinu na uživatele, to je velmi důležité a právě trpný rod se k tomu hodí skvěle. Tady vidíte první dialogové okno. Restore. Are you sure you want to restore delete draft. Snad nejsem jediný, komu tady tohle to nebylo úplně jasné a nebylo úplně ani jasné, jako co se stane, když vlastně kliknete na kterékoliv z těch tlačítek, co to vlastně je to restore, delete draft, co to je restore draft, co to vlastně po mně chce. Jde o tady to, že vy vlastně hodíte něco do koše a teďka to z toho koše vyndáte ven. Restore, delete item. This will cancel the delete request of catalog item payments. Do you want to continue? Restore, cancel. Tady máme více informací, chceme ujistit uživatele, že to, co se děje, je v pořádku, ale chceme ho zase adresovat přímo, protože chceme vidět, aby si uvědomili, že to je důležité. Error messages jsou taky informativní, ale pořád musí být stručné. Hláška musí být užitečná, zaměřte se na současný stav a nezačínejte zápornou částicí. Stručně popište příčinu chyby a popište nejčastější způsoby, jak ji odstranit. Tady vlastně vidíte formulář, na kterém to celé začíná. V tom formuláři je jsou nějaké dvě políčka, order a type. U políčka type, což bohužel nevidíte, protože to je bohužel šedokouhle, ale tam je nějaký dropdown, tam můžete vybrat zhodnout. Ale u tlačítka order to není, ani tam není žádné vodítko k tomu, co tam vlastně máte zadat. Proto se teda tím pádem může stát to, že to tam nezadáte, přestože to má tu hvězdičku. A pak vám vyskočí tato chybová hláška. A samozřejmě ti zrovna researcher a designérka, kteří dělají na tady této větě,
správně říkali, že tady to by se vůbec nemělo stát a že už to, že tam je ta hvězdička, by to mělo znamenat to, že to toho uživatele nepustí dále, pokud nějakou hodnotu nezadá. A samozřejmě ideální by bylo to vyřešit tím, že se tam přidá nějaký dropdown hodnot nebo slider. Ale když už by se něco mělo změnit, tak by bylo fajn tam přidat takovouhle větu. Třeba order is not filled in the attribute testík, edit the attribute and publish it again a zase pomoct tomu uživateli, ať se tam dostane rychle tím, že tam přidáme tlačítko, které přímo edituje ten atribut. Shrnutí na konec. 3 minuty, ještě to je dobrý. Myslím si, že mi to akorát vychází. Nezapomínejte se ptát. Nemusíte být UX writer na to, abyste vlastně byli schopni napsat nějakou lepší kopii, než tam teďka třeba máte. Ptejte se, co to je. Ptejte se, jaký má ta věc smysl a účel. A ptejte se, jestli je to vhodný způsob, jak něco navrhnout nebo jak něco napsat. Definujte si pojmy, názvy stavů, názvy akcí a navrhněte si informační architekturu na začátku, a to potom nemusíte draze a zdlouhavě měnit potom během vývoje. Provádějte soustavně, provádějte průzkum své vlastní UX copy a copy svých konkurentů a definujte voice and tone a content guide co nejdříve. Nemusí to být úplně vyčerpávající, ale v jakékoliv formě, kterou potom budou všichni vývojáři i designéři používat, to určitě pomůže a ušetří to spoustu starostí později. Ještě bych vám chtěl dát nějaké tipy ke sledování, protože možná vlastně celá ta oblast UX writingu a UX copy není úplně běžná tady v Česku, ale jestli chcete sledovat někoho tady z Česka, tak je to třeba Vlaďka Bačová, Pavlína Louženská, která je teda spíš content writer nebo marketingový content writer, ale mluví i o tady těch tématech. Z cizích je můj oblíbený UX writer John Saito, teďka je to product designer a UX writer, a z nějakých konferencí, které se dají sledovat, nebo třeba blogu, jsou to určitě Wix Writers a jejich Wix Accessibility Meetup, který měl obrovský vliv na to, jakým způsobem teďka pracuju. Firma Figma, která vyrábí i ten, vlastně už to není Figma, ale už je to Adobe Figma, nicméně na loňském konfigu bylo několik super tolku ohledně UX writingu a psaní UX copy a spolupráce designérů a UX writerů. A existuje taky jedna americká konference přímo na content design nebo na UX writing a to je Button. Ta proběhla před pár dny v Portlandu v Americe. Děkuju. Voice je stejný určitě pro celou společnost, protože ta společnost musí mluvit vlastně na všech frontách úplně stejně, ať už je to člověk, který přijde na tu webovou stránku nebo do produktu jako aplikace, tak voice je stejný, tones se budou potom lišit vlastně, jestli mluvíte právě na webu, jestli mluvíte v té aplikaci a na jaký typ uživatele mluvíte. A ten style guide je zase různý pro technickou dokumentaci, pro UX copy a pro marketing. A je samozřejmě možné, že různé produkty budou pozicovány trošku jinak v rámci toho trhu, takže někdy ta copy může být třeba více formální, někde může být méně formální. Jo. Jestli to odpovídá na otázku. Vlastně Atakama vlastně vyrábí jako B2B produkty a snažíme se spíše, aby mluvili jako ve stejném tónu. Možná tím částečně zodpovědělo tu druhou. Podle jakých definic volíte pro dané produkty voice a tone? Jak jsem říkal, tak vychází to samozřejmě z těch values, které chceme, aby měla Atakama a které chceme, aby se ukazovaly v těch produktech a ve všem, co vyrábíme. A je to založené na tom vlastně, jaké publikum, jací uživatelé jsou, odkud jsou, jakým jazykem mluví. A tak? Tak jdeme na další. Jak poznat hranici, kdy už nestačí pro rozhodnutí vlastní zkušenost a know-how, ale je třeba testovat návrh na uživatel? Testování ideálně, pokud to jde, tak samozřejmě pokaždé a vždycky.
reálná situace v těch firmách ale bude jiná, že jo? Takže samozřejmě bych testoval ty věci, na kterých opravdu záleží, které víte, že uvidí každý, nebo které jsou nějak důležité pro tu strategii firmy. To znamená, že třeba určitě se chystáme teďka testovat to, když budeme vyvíjet nový cookie consent dialog, vlastně to, že chceme od uživatelů nějaké anonymní statistiky jejich použití, tak tady tenhle ten dialog opravdu potřebujeme. Ta společnost vždycky potřebuje, aby to uživatel s ním souhlasil, aby ho odklikl souhlasně. A tím pádem tady tohleto určitě budeme chtít testovat, protože na tom opravdu záleží.